za zvuky? O můj bože, to musí jít ze spodního patra, ale já se strašně bojím. Mám se tam jít podívat nebo ne? Přijde mi, že tady v tomhle domě straší. Ale duchové přece neexistují, nebo jo, já nevím. Haló, není tady někdo? Nic neslyším. Nic, tak já tam nenápadně půjdu. Tady nikdo není. Já se úplně klepu, lidi. Já se hrozně bojím. Já vůbec nevím, co to mohlo být za zvuky. Každopádně tady nikoho nevidím. Jak to, že ty zvuky šly odsud, když tady nikdo není? Co to má jako být? Tady taky nic. To se mi to jako zdálo, nebo co? Co to bylo? Co to bylo? Ne! Počkat. Aha, to byl jenom prank, bouchale. Ty straš pytle, ty se bojíš úplně všeho. Pomoc, duch. Ježiši, proč to děláš? Tohle je fakt hloupá sranda. Já jsem myslel, že tady straší a strašně jsem se bál. To seš ty, ty se všeho bojíš. Já jsem pro tebe měl takovou práci, ale ta potřebuje kuráž a tu ty žádnou nemáš. Ty seš pokakánek, straš pytel, bouchálek, haha. Ne, to teda nejsem, já se všeho nebojím. O jakou práci se jedná? A to je jedno, jde o takový hodně vzácný auta a je to spojený s duchama, ale ty se duchů hrozně bojíš, takže nic pro tebe, hehe. Ne, já se duchu nebojím, já jsem se leknul jenom tebe, ale o jakých autách mluvíš, prosím, řekni mi víc, já to musím vědět, jsem na tu práci ideální. No jde o to, že ve městě je několik duších aut, které hlídají duchové. A já bych je hodně chtěl, dokázal bys mi je ukrást. Jo, dokázali, já se duchu nebojím, fakt ne. Tak já to otestuju, bo. No, vidíš, teď už se neleknu, předtím jsem to nečekal, tak jsem se trošku leknul, no. Fajn, můžeš vyrazit, tady je lokace. Teď už začal den, takže je ideální čas na to vyjet. Auta duchů, to mě zajímá, jak to jako bude vypadat. Já se duchu popravdě trošku bojím. Jo, nevím, jestli na ně věřím, nevěřím. Každopádně toho týpka jsem se hodně leknul, když na mě bafnul. První auto duchu by mělo být kousek ode mě, tak uvidíme, jestli tam fakt bude strašit. A je to tenhle barák, ten vůbec nevypadá děsivě. Jestli tady jsou duchové, tak musí být duchové už úplně všude. Každopádně tady žádný auto nevidím. To je divný. Půjdu se podívat dovnitř. Doufám, že nemají zamčeno. Duchové umí zamykat nebo ne? Sakra, vypadá to, že zamčeno je. Tuk tuk, tady bouchal, otevřete prosím. Ježiši, to musí být ti krotitelé duchu. Pane, už vám běžím otevřít. Já se těch duchů tak bojím, prosím, vstupte. Slyšel jsem dobře, že se bojíte duchu. Doopravdy tady straší, jo? Jo, pane, tady fakt straší. Ti duchové jsou ve sklepě, prosím, zachraňte mě. Duchové ve sklepě? Teď už se taky trošku začínám bát. A jak jste poznal, že jsou tady duchové? Ze sklepa jde takovej zvuk. Bu, zabiju tě ve spánku, bu. To zní trošku děsivě. A říkal jste, že to jde ze sklepa? Ano. Fajn, a jak se jde do sklepa? To právě nevím. Aha, tak tohle už začíná být trošku děsivý. Kudma by se mohlo chodit do sklepa, stejně jdou dveře, ne? A ty povedou do sklepa, tady je kuchyň, kudma se do sklepa nepůjde, tady je lednička. Tyhle dveře vedou do garáže, já myslím, že vedou do sklepa. Počkat, kde jsou jako dveře do sklepa, já už to přestávám chápat. O můj bože, ne, tohle je fakt divný. Možná se chodí do sklepa přes vrchní patro? Zkusím to trošku prověřit. Tady to taky nevypadá, že by se chodilo do sklepa, to je nesmysl, že by se chodilo do sklepa vrchem. Přes záchod, o můj bože, asi se bude chodit do sklepa venkem, nebo jak může jít ten zvuk ze sklepa, když tenhle barák sklep nejspíš nemá. Mrknu se na zahradu, tady taky nic nevidím. Děláte si ze mě srandu? Už se začínám doopravdy bát, abych vám řekl pravdu. Fakt se začínám bát, tady taky žádný dveře nejsou. Jenom tenisovej kurt. I když počkat, co je tady tohle? Tady je prostě klika, která je na zdi a musí se tam zadat nějaký kód. Co tam tak zkusím zadat, třeba 1, 2, 3, 4, špatně. Tak zkusím třeba 666. To je ďábelský číslo. Správně. O můj bože, tak já jdu dolů. Kam jsem si to proba dostal? Teď to vypadá mega děsivě. Počkat, kde je u toho počítače? To je duch? Vidím správně, ježiši, ne, co tam dělá? Mě tak baví hrát ten duch Blox. Já miluju duch Blox. Bu, duch Blox. O můj bože, on hraje duch Blox? To je nějaký Roblox pro duchy, nebo co? Každopádně, to on dělá ty děsivý zvuky. Duchu, mluvím s tebou. Co tady děláš? A kde je tvoje auto? Bu. Víš, kým si ty bu, zahráváš? S duchem zahrávat se bu, nevyplatí. Já se tě nebojím, duchu. Nebojím se tě. Pomoc, bu. A kdo tě jako pomůže? My. Co to? O můj bože, padej na zem. Co to je?
O můj bože, co to je za lidi, že jsou úplně nesmrtelní? Počkat, naštěstí mám pistoli. Tak, uha, vidíš, duchu, já se jich fakt nebojím. Ale teď musíš porazit i mě. Bu, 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 bu. Já tě budu strašit až do smrti. Bu, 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 bu. Bu, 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 bu. No, co to sakra, ty hloupý duchu, já potřebuji tvoje auto. O můj bože, já jsem zabil ducha, chápu to správně? Duchu, co to je pro bot, to má za divný tělo? Bu, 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 ne. Přijdu si pro tebe, bu, bu, bu. O, tak si pro mě přijdi. Počkat, nemá někde klíč? Já mám nějaký speciální klíč od auta. Každopádně tady to auto nikde nevidím, že by bylo zaparkovaný nahoře. Kde by to auto jako mohlo mít schovaný? Já to duší auto chci, ale nikde ho tady nevidím. Ono možná taky nepůjde vidět, ne? To by docela dávalo smysl, ale kde by mohlo sakra být? Počkat. Au, do čeho jsem to narazil? Ne, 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 děláte si ze mě srandu. To je pak jako kdyby tady bylo duší auto. Počkat, já bych ho měl dokázat odemknout. Podaří se mi dostat. O můj bože, já jsem vevnitř. Dokážu nějak vypnout to, aby byly duší a neviditelný. Takhle. Koukejte se na to. O můj bože, to je nějaký speciální duší Lambo. Ono takhle jde vidět, jak vypadá, ale zvenku je neviditelný. To je strašně cool. No nic, duří s tomu týpkovi, že už tady nestraší, že jsem se o to postaral. Šéfe, duchy už jsem vyhnal. O, tak to moc děkuju. Jo, není zač. A já teď tím autem pojedu zpátky. To je strašně cool. Prostě z jedné strany je to jako duch, ale zevnitř je to pravý auto. O můj bože. S tím se strašně těžko řídí, protože nevíte, kde jsou rohy. To radši budu řídit takhle. Takhle aspoň vidím do zrcátek a trošku se orientuju. Jedem! Sakra! Naštěstí není vidět, jestli je odřený nebo ne, protože jak jsem říkal, je neviditelný, tak jak by to mohlo jít vidět. Pozor! O můj bože, to je tak rychle. A když tím do někoho narazíte, tak prakticky ani neví, co ho srazilo. S tím jezdit je úplně šílený. Tak, a já si to zaparkuju před barák. Hlavně do něj pak nenarazím, protože není skoro vidět, kde je. To auto je fakt hustý. Tak běž pro další, jestli se nebojíš, ty pokakánku. Jasně, že se nebojím. Kde je další? V dole. O můj bože, v dolech. To je asi to nejvíc děsivý místo v GTA 5. A když to ještě spojím s duchem, tak jo, trošku se bojím. Tady odbočíme dolů, jestli se nepletu, a měli bychom tam za chvilku být. A proč je tahle ta motorka vidět? Je hrozně nudný, když můžete vidět to, co řídíte. Můj bože, no, já to neumím ani k tomu řídit. Počkat, tady doly nejsou. Jsou až o kousek dál, myslím si, že tady. Jo, o můj bože, ne, ta cesta dovnitř zadělaná. Jak se tam jako dostanu? Co kdybych to třeba zkusil prorazit tou motorkou? No, to nepůjde, nebo co? Potřebuji se trošku víc rozjet a bam! Mě už to úplně bolí hlava, jak do toho narážím. Jedem, bum! No, to nepůjde. Ještě mám tohle. Bum, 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 bum. Jestli seš duchu uvnitř, tak hned vyles ven. Jinak si pro tebe přijdu. No, nikdo se mnou nemluví, škoda. Každopádně to asi nepůjde rozstřílet normální zbraní. I když jsem dostal ten geniální nápad. Dám k tomu tu motorku, tak. A tady je benzín a tím to poliju. A jak má tu motorku zapálím, tak ona vybouchne a bez tak rozbije ty dveře. Doufám, že to vyjde, já se potřebuji nutně dostat dovnitř. Chci další auto. Takže motorko, hoř. Wow! Koukejte se, jak to vybouchlo. On počkal, až to přestane hořet a půjdu dovnitř. Ale pro jistotu si připravím zbraň. No tak, duchu, jdu si pro tebe. O můj bože, tady je taková tma, já se fakt hodně klepu. Jdeme dál. Zatím tady nikoho nevidím. No tak, ježiši, proč je tady takový šero? Teď už není vidět vůbec. O můj bože. Tohle není duch, to jsou jenom nějaký barely. Ježiši, jdeme dál. Tohle snad nikdy nekončí. Proč je ta cesta tak dlouhá? Ježiši, ne. Ještě dál. Co to tam vidím? Počkat, co to tam vidím? Proč to vypadá jako duch? Každopádně já už se duchu nebojím, já už jsem si s jedním poradil. Duchu, co je tam vedle něj? Tam je mrtvý tělo, on někoho zabil. Duchu, co jsi udělal tomu člověkovi? Pane, jste v pohodě? Pane! Ustup! Bu, bu, bu. O můj bože, tenhle duch, z toho jde fakt strach. On mi vysal všechnu moji životní sílu a já umírám. Zachraň se, dokud můžeš. O můj bože, co to bylo? Duchu, proč ho zabil? Teď to zabiju já tebe. Tak se ukáž, bu, bu, bu. Jasně, že se ukážu. Bum, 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 bum. A tobě to nic nedělá. Oni ty kulky prostě prolítnou skrz něj. O můj bože, tenhle duch je nějaký divný. Co to s ním je? Jak to, že tě nejde zabít? Protože jsem si vysal lidskou sílu. Bu, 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 bu. A teď si jdu pro tebe, bu, bu, bu. A taky tě vysaju. Bu, bu, bu. Cože? Kamže si jdeš? Pro nikoho si nejdeš. Bu, bu, bu. Jdu si pro tebe, bu, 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 bu.
Ježiši, no, on běží za mnou! O můj bože! Já utíkám, ten duch je úplně nesmrtelný, já jsem do něj střílel, mu to nic nedělalo. Rychle ven, rychle ven! Já nechci umřít! Už vidím světlo! Bu, bu, bu! Ty tvoje kulky mě tak lechtají! Ha! Kde pak seš? Bu, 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 bu! O, cítím tvoji životní energii! Bu, bu, bu! Ne, on už je skoro u mě! Rychle zdrám! Co budu dělat, já vůbec nevím! Já už nemůžu, mě strašně bolí, no on umí lítat! Bu, bu, bu! Tady seš! Pojď sem! Bu, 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 bu! Počkat, ten duch je na světle, to tomu jako neškodí? O, co se to děje? Bu, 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 ne! Bu, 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 ne! Světla, bu, bu! On začal hořet! Koukněte se na to! Každopádně, měl u sebe nějaký klíč nebo něco takovýho? Jak jako bude dlouho hořet, z něj jde strašně moc plamenu, asi strašně moc té zlé energie. To je hrozný. No tak, klíč. Mám ho! Kde by ale mohlo mít to auto, já vůbec nevím. Možná někde uvnitř. Tady jsou dvě cesty. Kam jako každá z nich vede? Půjdu se podívat třeba touhle. Jestli tam nenarazím na nějaký auto, že do něj prostě narazím. Jak se mi to stalo předtím? Ono tady asi nic nebude, protože to vypadá, že už to bude končit, ne? Jak je to dlouhý. Já doufám, že pak trefím zpátky, protože tady bych fakt nechtěl zůstat uvězněný na věky. Co je tady tohle? Kam to jako vede? Já se tam docela bojím jít podívat. Počkat, tady vidím správně, tady je helma, co se nosí na motorku. To se mi nějak nezdá. Není tady někde něco? Au, co mě to píchlo? No, tady něco je. Počkat, já to zkusím řídit. Koukejte na to, tady je nějaká speciální duchovská motorka asi. Jak se to ovládá, já potřebuji vyjet. Potřebuji to nenápadně otočit, tak. Sakra, nedá se to tady projet. Já s tím narážím, já to nechci zničit, tak. Můžu jet? Vypadá to, že jo. O můj bože. A už budu venku. To mě zajímá, jak to jako vypadá. Koukejte na to. What? To prostě lítá? Já vůbec ne, jak se to ovládá. Takhle to vypadá. Koukejte na to. Co to jako je pro boha? Můžu s tím letět nahoru? Vypadá to, že ne, ale je to nějaká mega divná duchovská motorka asi z budoucnosti. Ti duchové fakt ví, co řídit. Uhu. Je to rychlý? Uhuhu. Tak to je mega rychlý, koukně, tak vysoko to skáče. O můj bože, ne, já se nechci zabít. Au! Málem jsem to nenašel, tyjo. No nic, jedu to zaparkovat k sobě domů. Takovýhle aut chci mnohem víc. Ten displej vypadá fakt hrozně hustě. Počkat, kde bylo to auto? O, já jsem do něj narazil, sakra, dám to třeba sem. A pomalu z toho slezu dolů. Dobrá práce, teď rychle k jezeru do vesnice, dělej! O, jo, běžím tam, doufám, že tam nebudou duchové. Jasně, že budou, haha. Super, tohle je doslova vesnice duchů, protože tady nikdo nežije. Jo, je to už několik let opuštěný a údajně tady straší, takže pokud tady fakt straší, tak by tady mohlo být nějaký hodně dobrý auto. Nevím, jestli je to pravda, ale nemám tady z toho moc dobrý pocit, protože nikdo tady není. Jsou tady normálně obyvatelný domy, ale nikdo tady není. Koukejte na to, tady taky nikdo. Tady nějaká opuštěná stodola, nebo co to je, nějaká garáž? Halo, duchové, jestli tady jste? Tak odsaď hned vypadněte. To tady být nemůžete, řekněte mi, kde je vaše auto. Co jsem to slyšel? O můj bože, ne, tady jsou fakt duchové. Co tady děláte? O, kolik jich tady je? Tohle je naše vesnice, bu, bu, bu. Musíme jí bránit, bu, bu, bu. Tak tohle se mi vůbec nelíbí. Umři, duchu. Au, au. Já hrozně dostávám. Já nechci, aby byl duchy země a zemřel jsem. Tak, jeden duch dole. Musím se hrozně krýt. Tohle nejpá vůbec nadějně. Za tohle možná mohl zaplatit životem. Počkat, tady je bum, další duch dole. O můj bože, jestli se dostanu dovnitř. Tak je se mnou konec. Co to mi probá za duší zbraně? Jdeme dál. Tady je někdo. O můj bože, on se schovává, hloupej duch. No tak. Tady bum, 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 bum. Další duch dole. Počkat. Další duch dole, nice. Tak bum. Dokážu sejmout? Jo. Pojďte duchové, padejte na zem. Ty taky hloupej duchu. Tohle je naše duší vesnice, kde žijeme už po duší generace. Prosím, nech nás tady duchovat. Bu, bu, bu. Nenechám vás tady duchovat, ať už to znamená, co to znamená. Počkat, ten duch byl. On prošel zdí, nebo se mi to zdálo? Kde je? Tady, pojď sem. Tak, rychle to tady proběhnu a co nejvíc jich sejmu. Tady tohle je teď moje duší vesnice, ne vaše. Další dole. O můj bože, dokážu ho i zabít normálně rukou. Počkej, mě blíž, ty hloupej duchu. Vypadá to, že ne, padej na zem. Tak, další duch mrtvej. Já jsem měl dušičky, moje děti duší. Pomstěte mě, kamarádi. Víš, že duši děti neexistují, ty hlupáku, co to meleš? Tak, další je mrtvej. Kolik jich tady, já se začínám bát, tady je další, tak, paráda. No tak, je tady ještě někdo tady, tak. Padej na zem. Vypadá to, že už jsem zabil všechny. Já už jsem tuhle vesnici zbavil od duchu. Počkat, ještě tady jeden, tak.
A to byl poslední? Ne, tady jsou dva. Tak, tenhle stál z mrtvých, děláte si srandu? A už to jsou asi všichni. Hned mi řekni, kde je to vaše auto. Kdo z vás měl klíče, jak tě taky zabiju? Bu, radši mě zabij. Fajn, tak já jdu prohledat. To hrozně bolí, on mě opět postřílil. Tenhle klíč nemá, tenhle taky ne. O můj bože, tenhle taky ne. Já potřebuji jenom jeden hloupý klíč od auta. Tady žádný duší těla nejsou. Co tady tenhle? Ten ho měl. Bu, jestli mi vezmeš auto, tak se ti to vrátí. Ale já se tě nebojím, jsi jenom mrtvej duch. To je docela paradox, mrtvej duch. Každopádně, kdyby to auto jako mohlo mít zaparkovaný, já vůbec nevím. Podle mě někde tady, protože tohle vypadá jako garáž, ale tady nic není. Tady taky ne. Já to tady zkusím celý proběhnout, ale pochybuji, že tady něco bude. Au! Au, moje noha! Dočas jsem to jako kopnul. To musí být někde tady. Že bych to měl? Jak se to ovládá? To je strašně rychlý. Co je tohle jako probá za duší auto? Koukej, tak rychle to jede. To je úplná šílenost. Tohle je úplná šílenost. Ještě rychlejší než to duší Lambo. Pozor, já nejdu na zadku po silnici, já mám auto, ono jenom není vidět. Počkat, teď už ho vidím. Koukejte na to. O můj bože, kolik to má jako těch budíků. Rychle jedem. Já vůbec nevím, jakou jedeme rychlostí, ale vypadá to strašně. Rychle, jedu to rychle zaparkovat před barák. Tak a hodím to někam sem. Radši zastavit tady, nechci do ničeho narazit. Koukej na mě, jak vypadám. Já jsem to viděl, že přijížděl, zdi to je průhledný, ty hlupáku. O, já vím, a kde jsou další duchové, já už se jich celkem bojím. Ve městě šup, hledej! No, tak já jdu pro ně. Au, moje záda. Prý by měly být někde tady, každopádně nejsou údajně děsiví, což podle mě nedává smysl, duchové jsou vždycky děsiví. To jsou duchové bezděláci? Já jsem nevěděl, že i duchové můžou skončit na ulici. On to vypadá fakt docela míru, bylo v několik od nich jsou lidi a žijou tady v symbioze. Zdravím, pánové, jak se máte? Bubu, neměl bys Bubu drobáček? Bubu, prosím, jeden drobáček pro Bubáčka. Ano, možná bych ho pro vás měl, kdybyste měli vy něco pro mě, co bych já mohl chtít. Já ti můžu zaspívat Bubu duchovskou ukolébavku. A to není úplně to, co hledám. Já bych chtěl nějaký auto. Nemáte třeba nějaký auto na prodej, nějaký speciální duší auto? Bubu, to máme. Chceš ho? Jo, za peníze cokoliv. Bubu, klidně ti to auto dám. Fakt? Tak kolik byste chtěli? Třeba tady máte každý 50 korun. Tady je klíč, Bubu, to auto je za tebou, Bubu. Neměl jsi mu to prodat za víc, Bubu? Lepší pane než nic. Jo, přesně tak, lepší pane než nic. Každopádně to mě zajímá, jak to auto bude vypadat, když ho prodávali bezděláci. A tady nic není, vy jste mě ukradli, za mnou nic není. Pojďte ke mně, vraťte mi ty peníze. Trošku doleva, ty ňouma. Bubu. Doleva? Počkat, tak kde jako? Tady něco je. Můj bože, že bych to měl? Co je tohle jako za auto, je docela vysoký. Jak se to ovládá? O můj bože, co je tohle za káru? Docela rychle jezdí, že by to bylo něco dobrýho, přestože to prodávali bezděláci. Tak beru zpátky, tohle fakt dobrý není. Chápu, že to prodávali bez domoci, to je nějaký starý křáp, koukejte na to. To má úplně starý volant, je to zrezivělý. Vypadá to hrozně. To může dokonce i narazit, to je tak starý, že tomu ani naraz nevadí. A jde to navíc hrozně pomalu. Ale tak celkem mě to vyšlo na 150 korun, což je prakticky zadarmo. No to hodí do garáže. Já mu řeknu, že je tohleto auto mega dobrý. On to nezjistí, dokud si do něj nesedne, to bude docela dobrý prank. Tohleto auto je asi to nejvíc sportovní a nejvíc nový ze všech. Bylo fakt dobrý, že jsem ho ukradl, je úplně krutý. Duchové mají hodně dobrý sportovní auto, hlavně tohleto konkrétní. To nevíš, je to starý křáp. Fakt, tak to zní dobře. Jo, je to fakt mega sportovní a nový auto. Proč se chováš tak divně? Běž radši pro další, mazej. Já se nechovám divně, fakt je nový. Na téhle farmě by se mělo ukrývat další. Každopádně já vůbec nevím, kde od kde žijou duchové na farmě. To je docela divný, není tohle duch. To byl jenom králík. Že by byl duch třeba tady v tomhletom obilí, i když to není obilí, to jsou rajčata. Mám na ně docela chuť, ale ne, teď jsem tady pracovně, takže nemůžu jíst. Každopádně tady taky nic nevidím. Halo, je tady nějaký duch? Bu, já se vás nebojím. Nikdo se ke mně nehlásí. Co tady nahoře, není tady něco? Vypadá to, že ne. Já fakt nevím, kde by to auto mohlo být. Teď to ani nevypadá vůbec děsivě. Možná tohle trošku děsivě vypadá, ale tady taky nic není. Tady žádný duch nikde není prostě. Ani tady na půdě. Co to má jako být? Proba, děláte si ze mě srandu? Počkat, vidím správně.
správně. Tady jsou klíče. Koukejte na to, já si je vezmu. Proč to vypadá jako klíče od auta? O, počkat, tady jsou příjezdový koleje, nebo jakoby od auta, co nechalo v hlíně, vidíte to? Co tady nechali pneumatiky? To znamená, že to by mohlo být někde tady? Tohle asi ten nejhloupější duch, co jsem kdy viděl. Co to je za auto, pro boha? Bu, ne, já byl kadit, bu, kdo mi to krade auto, bu, já jsem byl vy, bu, kadit, i duchové musí na záchod, bu, hned odstup od mýho auta, bu, jinak tě budu strašit celou, bu, no, cvi. Oni musí duchové chodit kadit, jo, myslíš, že mě to zajímá, padej na zem, tak, ty nube, duch versus duší auto, 1-0, neho pořád stála, pojď sem, myslím si, už je po něm, paráda, každopádně tohle auto má neskutečnou akceleraci. Co jsem to jako získal od toho ducha za auto vlastně? A dělá docela dost dobrý zvuk? Počkat, to je Bugatti. O můj bože, od kdy jsou duchové tak bohatí, že si můžou dovolit řídit Bugatti? To má neskutečnou rychlost. O. Já se v tom nechci zabít, protože pokud bych se v tom zabil, tak by byl duchy země. Jak to jezdí rychle? Je to duší Bugatti, takže já si myslím, že to bude neskutečný. Co to je za rychlost? Tady trošku zabrzdím. Jedem. To je neskutečný. To je fakt neskutečný. Pozor, auto! O můj bože, jak to vyskočí? Tak tohle auto bych si nejradši nechal. Jdeme to trošku otestovat na dálnici. Přece jenom duším autem jsem na dálnici ještě nejel. Já úplně všechny předjíždím. Koukejte se na to. Já nevím, jak je to auto široký, jo, takže to je docela taková malá komplikace. Jedem. O můj bože, tady to takhle projedu. To se skoro nedá řídit. Jak je to rychlý. Pozor. Radši už pojedu pomalej. Tohle asi zatím ten nejlepší úlovek, co jsem od duchu ukradl. Hodím to třeba někam sem, já to fakt nechci narazit. Sakra, do něčeho jsem ťuknul. Dáme to třeba. O můj bože, já neumím vůbec parkovat. Dáme to třeba sem. Na tohle auto bacha, je fakt luxusní, tak ať ho nějaký duch neukradne zpátky. To ty běž ještě ukrást další auto duchu. Mazej! Ty poseroutko. Já se nebojím, tak mi tak neříkej. Už jsem skoro u přístavu duchu a sem duchové dováží trajektama nový kontejnery a v jednom z nich by měl být nějaký super luxusní duchovský auto. Tady? No, tady není, sakra. Každopádně prý by to měli hodně hlídat. Jo, je jich tam hodně, koukejte se na to. Tady můžeme nějaký duchy vidět. Zkusím to tady oběhnout zadem, snad tady žádný duch nebude. Tady vylezu na auto a přeskočím plot. Hop, dá jsem to. Není tady žádný duch, že ne? Můžu tady bezpečně běhat? Tam jeden je. Ne, oni dokonce ovládají i lidi. To se mi nelíbí. Tady je další. Musím se schovat. Bu, co tady dělá človíček? Bu, zabiju všechny lidi. Bu. O můj bože, ti duchové jsou hrozně silní a tady jich je strašně moc. Zkusím to tady oběhnout. Počkat, tak, teď se nedívá. Rychle mezi kontejnery a hop. Jsem tady mě nevidí. Každopádně oni jsou zamčený, tady v tomhle auto není, tady taky není auto. Proč jsou všechny prázdný, já potřebuji auto. Nebo jako to auto není vidět, ale do ničeho nenarážím. Budu muset jít dál. Bu, slyšel jsi o tom autě, jak dovezli? Bu, jo, a kdo ho dovezli? No dneska je v zeleném kontejneru, před chvílí ho vyskládávali z trajektu dušího. Bu, to si vezmu domů. Ne, já si ho vezmu. Ne, já. O čem se ti duchové hádají, že to auto by mělo být někde nahoře, že ho prý nově vyskládávali. Tady je ten hák, kterým se to vyskládává. Oni jsou hodně rozdušení. To auto bude moje! Moje ti povídám! Moje auto, a tě zabiju, ty duchu hnusné! Co se to děje? Oni se do sebe prostě pustili kvůli autu. No to je jedno, já běžím rychle nahoru. To auto by tam někde mělo být. Rychle, no tak. Počkat, tady je ten zelený kontejner. To musel být tenhle. Ten ještě na tom haku zavěšený. Počkat, tady jsou fakt nějaký klíče. Beru je. A dokonce i auto. Jako zvuk to dělá hustej. Vůbec nevím, co to je. Já odsaď musím rychle vypadnout. Uhněte, duchové. Jedem pryč. Tohle auto si beru. Tak, padej mi z cesty. Dělá to hodně hustý zvuk, to bude taky nějaký duší super auto sportovní. Každopádně vůbec nevím, co by to mohlo být. Bugatti jsme už měli, Lambo jsme už měli. Že by to bylo Ferrari? Podívám se do interiéru. Jo, to je fakt nějaký Ferrari. O můj bože, já jsem s tím narazil. Koukněte se, co to má za volant, nějaký sportovní. Vůbec nevím, co to znamená, ty tečky. Možná to identifikuje, v jaké dálce jsou duchové, když to asi ne. Jedu to zaparkovat. Vezu další auto. A tohle je fakt hodně cool. Dám ho tady na druhou stranu, jo, ať do toho někdo nenabude.
bourá, protože je to asi nějaký duchovský Ferrari. Vypadá to tak, ale ten kůň je mrtvej, ten kůň je duch, ne pravej kůň. Duchové prý mají party na pláži, běž tam dělej. Duchovská party, tam jich bude hodně, no, zkusím tam nějak proklouznout. Já jsem tomu ze začátku nevěřil, ale tady fakt mají duchové party. To je asi ta nejdivnější věc, co jsem kdy viděl. Od kdy duchové mají party, pro boha. Co tam vůbec hraje za písničky? Bu, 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 my jsme duchové, bu, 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 my jsme duchové. Ten, kdo bude mít lepší souk než já, tak dostane moje auto, bu, bu, duchové. Tohle je ten nejlepší duší song na světě, jo, pokračuj. Jo. Vždyť to není zas tak dobrý, tohle bych klidně dokázal zaspívat a zahrát líp, já ho vyzvu. Mě zajímá, kde to auto jako je, ono stejně není vidět, takže ani když se budu rozlížet, tak ho nejspíš neuvidím. Já sice nejsem duch, ale umím dělat mnohem lepší duší songy než ty. Vyzývám tě na zápas. Bu, bu, co si to opovažuješ, ty smrtelníku? A co dostanu, když vyhraju? No, můžeš si vzít moji životní energii. To je hodně riskantní lidi, ale já si věřím. Tak tohle bude pořádný souboj hudby. No to! Tak kdo začíná? Začni. Tak jo, já to jdu rozjet. Zdravím všechny mrtví i nemrtví. Tohle je duší song. Já udělám bu bu bu, vy uděláte bu bu bu. Bu bu bu. Bu bu bu. Já udělám vidět se, vy uděláte vidět se. Vidět se. Jo, takhle to rozjíždíme. A teď vám tam dám takový menší freestyle. Já jsem duch, straším mrtví, živý, prostě všechny. Mám rád rychlý duší auta. A nemám rád věci, co žijou. Maximálně, když z nich vysávám život. Energii. O, to je dobrý. No, to nepřekoná. Ohni. To mě zajímá, jak to překonáš, kámo, na mě nemáš. Já udělám bu bu bu. To už tady bylo. Vy uděláte bu bu bu. Opakuješ. Tak ne, tak já budu improvizovat. Já jsem malý duch, když šel duch spát, tak šel blok mine hrát. To je hrozný. Vypadni. Sakra. To znamená, že jsem vyhrál. Dávej klíče. Tady. Paráda. A kde je to auto? Za váma? A kde jako pro boha, já ho tady nikde nevidím. Tady není, o můj bože, mohli být trošku tady. Mám ho, já jsem do něj narazil hlavou, to bolí, au. No nic, tak děkuji, že jsem tě mohl porazit tady v tomhletom rap battlu. Jo, a nauč se dělat dobře hudbu. Kůně, tak sedím vysoko. Co je tohleto pro boha za duší káru? To by nějaký duší monster truck, ne? Jak to lehce vyjedu ten kopec. A máte ještě k tomu duší turbo. To je doslova duchovský auto. Jedem, jedem, jedem. Koukejte na ten interiér. Já sedím hrozně vysoko proti normálním autům. Ty normální auto jsou úplně malinký oproti mně. Ale jde to dost pomalu, jak je to velký. 50 km za hodinu to je. Je pěkně pomalý na dálnici, to mě všichni předjíždí. A má to tady nějaký budík, to je docela cool. Počkat, zkusím. Bum! Přejet auto. Jo, tohle je docela hustý. Ty auto jsou oproti mně úplně malinký. Bam! Tady s tímhle autem pozor je úplně obrovský, takže by mohlo všechny ty ostatní zničit. Dám ho radši bokem. Tady by ničemu nemělo ublížit. Věděl jsi o tom, že duchové hrajou kuželky? Cože? Kuželky? Jo, dělej šup! Co to mele? Počkat, on to myslel vážně. Můj bože, duchu, co se tady děje? Tady se fakt hrajou duší kuželky? Pokud mě porazíš, tak si můžeš nechat moje duší auto. Ale pokud porazím já tebe, tak tě sežeru. Bo, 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 bo. Já se tě nebojím, já jsem mistr v kuželkách, jdu do toho. Tak já začínám. Jo, klidně, držím ti duší palce, když duchové palce nemají, ne? Tak jo, já nasednu do svého dušího auta. Doufám, že víš, jak se to ovládá. A jdu hrát. Musím dát strike. Bo, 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 jakože se duch jmenuju. Jdeme na to. Bo, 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 duší síla. Kuželka už jede dolů. No tak. To bude dobrý. Bo, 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 bo. To budou všechny, prosím. Ne, to se mi nelíbí. Bo, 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 bo. Žádná. Snad taky žádnou netrefí ten hlupák. Pozemskej. Ty jsi takovej noob, tak to mě zajímá, co máš za auto, protože za chvilku bude moje. Uhni. O můj bože, to trefím určitě víc, on netrefil ani jednu. Mně stačí trefit jednu. Já nejsem tak neschopný, koukejte na to. Co to může být za auto? To je docela dost dobrý. Ne, to jsem nechtěl. O můj bože, snad jsem si to nerozhodil. A? Já shodím všechny. Neříkejte mi, že shodím všechny. Tak všechny ne, ale shodil jsem jich víc než on. Dej mi klíč od toho auta, dělej, nechávám si ho. Tak jo, ale všichni lidi musí dát like, jinak je budu v noci strašit. Bu, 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 bu. Dejte like, jako nikdo nechcete, aby vás tenhle duch
odstrašil. A dej mi ty klíče. Tady. To mě zajímá, co to má jako za auto. Dělalo dost dobrý zvuk, to bude nějaký mega sportovní, ne? Jak jezdí rychle? Jako rychle nic extra. A je to. Můj bože, to je nějaký starý auto, koukněte se na to. Čekal jsem, že to je něco novýho, ale vypadá to dost staře. Tady ti vezu poslední auto duchu. Musím říct, že je to docela starý křáp. Ty ostatní jsou lepší. Popravdě jsem se docela bál, když jsem tyhle ty auta kradl. Nakupujte na bouchaš.cz.